Filip Doležal zapsal bezchybné a hlavně rychle základní kolo velké ceny Martinic v rámci českého skokového poháru. Šel tedy z první pozice jako poslední do finálového kola, tam ale zapsal chyby, nakonec to je místo šesté. Takže zklamání anebo spokojenost? Je to, je to určitě spokojenost. Tam už se v druhém kole rozhoduje, buď člověk jede, zkusí to, má tu chybu, má ten čas, anebo jede pomalu, má nulu a stejně k je za nima. První kolo, jak jsme říkali, nebo základní kolo vyšlo, kde jste měl nejvíc na mále, tak říkajíc. Tak v základním kole asi v prvním dvojskoku, tam ještě kůň nebyl úplně uvolněný a po dvojskoku už se uvolnil, už to běžel jak nic. Pojďme do finále, tam nakonec tedy chyba, proč? Tak finále začátek mi vyšel dobře svižně, ten oxer, ta vracečka, trošku jsem ztratil k kub je kůň, který potřebuje, mu nevadí do velký cval, ale z toho kratšího trošku jsme ztratili k a přišla z toho taková lehká chyba. Nicméně dnes velká cena na výšce 150 cm po dlouhé době. Tak výška byla 150, ano, Myslím, se to jezdilo dobře, takže nevím, co ještě říct. E, další program, další velké ceny v rámci parkourové extraligy. Příští týden v Chuchli určitě. Potom následuje taková dlouhá série, právě zmínil jste Praha-Chuchle, potom ale Olomouc, Hradíško, Opava. My máme v plánu se zúčastnit mezinárodních závodů v Praze v Kuchy, takže příští den od závodíme a pak bude pauza. Tak držíme palce. Děkuji.